Ta akce se jmenuje Game Night a spočívá to v tom, že lidi soupeří v různých hrách stolních typu Pexeso, Člověče nezlobce nebo karty. A celý smysl té akce je v tom, že fundraisujeme peníze na to, co děláme v Tanzánii, a v Tanzánii půjčujeme farmářům a podporujeme v tom, aby byli co nejvíce samostatní a aby se třeba vzdělávali v tom, co dělají. My se jmenujeme Margeritky a všichni jsme podpořit Mandaleo. A především chceme vyhrát ten dobrodružný zážitek, co je noc ve stanu na hora. Přesně tak, že my se těšíme do toho stanu. Tak koupí tohleto balónku, přispějete na našeho farmáře v Tanzánii, který mu tak pomůžete si splnit jeho sny. Dali jsme si na to žolík, já vím, že jsme v tom nejlepší. A skoro jsme vyhráli, těsně úplně, o 5 bodů jsme nakonec byli druhý, ale dali jsme žolík na to nejlepší, v čem jsme, takže super. Jste nejlepší, děkuji vám moc za tohle, protože báječně si to užíváme.